Čau, vážení fanoušci, tady je Dave a Janter. A vítejte u nové sobotní debelní onlineovky. Takže tato hra se jmenuje nějak I Quit Must... Dash? Nějak Dash, no. No. Je to vlastně skákačka. Je to tím sobotkovi, jsme to zkoušeli, je to tak dobrá vypost. Takže si můžeme vybrat i postavu. Ne. No, tak máme první level. Level číslo 1. Je to fakt grafika hrůza. Toto je to bomba. Dobré, já bylo to taky jednoduchý. Tak, teďka si se... Tak triviální hry. No, ale tady je něco, že... No jo, bude se to nemusím dozdát. Co, bude nemusím dozdát, kurva. Bude vazená polívka. Jump, bitch! Já bych nemohli kdyby toho vyskočit. Nevím, jestli se to nám se to povídá. Ne. Jo. No, to je umyslně. Víš, že to upravím v tom? Jo, to je to. To ne. Nebyl mi teda ten zapátku s srmečem. Co? No, tak to. A nechci mu repre, jak to mu napadují. Co tam slíbne ten náš kvěr? Pojďáme 5 levelů. No, tak tady to je rychlý, lehký. Takže je deset. No, začím je to lehký, kámo. Pokud nám zlomím počítat, tak... Bacha, to jmenuje hlavu. Že podle mě to bude kandu, takže nevím levem. Ne, takže no, těžší a těžší. No, nevím, co si... Já bych mám tato ty zvuky, kdyby slyšeli. Já bych to neuslyšel. No, ty zvuky jsou pro fakt ty hry. Trapný. Ne! Večeře! Takže, hele, ukáže mě jenom tak... Jedeme. Já říkal jsem ti, ten typek, ten gymnazista. Má žákovská gymnazisty, jo. Gymnazista, ale po nějakém to. No, hlavně to nejde konec fejlu, jo. To nejde ten typ. To je takhle žákovská, jo. Tam vždycky tam, a počát omluvené. Je třeba nemoc, doktor a podle. Chápeš, jo. Víš, co myslím? Hmm. Tak ukam mě tak toho gymnazisty. Víš, jako skáru. Tam jsou napsaný. Nemoc, doktor, pouze. A pak je na něč omluvenka. Prostě se na to vysral. Chápeš, ne? A nebo jedna dobrá písmenka ve škole. Bohu. No to je tak, to je písmenka. To je 5 úloh. První úloha. Napsal, nevím. Druhou. Neumím, třetí, neznám, čtvrtá, moc lehké na mě, a pátá, to už se nestihl. Pak tam musel říct, že chci za 5. Takže tam byl velkou pětku s vykřižníkem a otazníkem. A všel člověk, že v tom testu mi vynahradila místo, na, že ten žák, že se vynahradil to místo na tu gigantickou pětku. Teď ty hraješ ty. Jasně, teď zkusíme a vrstujeme za failem. Jo. Říkám, že se držet, já se počet držet. Jam! Vejíš, pojďím ti pomohat. Jiron, se, to je nová informace. Já myslím, že poletím jako ten pás na kliká. Důru do několik, a ještě dál! Jo, musíš tu reklam? Ne, ti bych radši přeji, že myslel. No, to taky nebo. No. Já jsem na ten chlapek je tlustě, co ví mě. Ne! Ne, čelek! Jo! Nejlepší parkour na světě. Že my teďka něco... Máme střih a ani to nepoznáte. Ani se to nepoznali. Po chvíli jsme zpátky a... No, podle mě se to ani nepoznali. To bylo, ne, to nejde poznat. No, vůbec ne. My jsme takový kouz... No, my jsme takový kouzelníci, že uvidíte jiný obraz, ale...
jsme jenom zjistili, že takhle běhá pomalu pořád, takže to je že to je tou hrou, ne mým počítačem. No. Počítač u nás. Když mýho počítače je taky někdy dost. To se připadá. Víš, jak je takový zní hudba, že jo? Uh-huh. Tak myslím, že ty zlizouni, nebo co to je kurva za píčovinu. Mají tancou do rytmu. Ne, jak na druhou stranu, nevím, jak jste mám dostat. Česky, na to těší. Uh-huh. Ale bacha, kamera, jo? Nesmíš tam nic nezákon, jo? Na to čeho to měl na půse. No, ta kamera tady. Čauko. Tohle to. Tam ta vyhu a uděláme si nějaký intro. Může být. No a s tím si pohrálu. Já jsem to už je tvoje práce, já jsem vybral na jenom kartu, si tam to vyhráli. Mě to myslel ještě dneska, protože máme spoždění, jedný pátek a co bylo tam. To včera za fondu. Pacha nás lidou na. Pačko. Jo. Nice jump is Jump throw, deal throw. I don't remember my English to say that was funny for me. Běž, Foreste, běž! A budeme sebou. Jasně, Jumper. Teďka si zahrajeme ještě potom na chlubě a pak asi už podačeme. Tam nechopilo se. You don't say that new information. Jdi tady vlastně to. Yes. Když došla, připadá ti to jako, že kdyby si prdnul. Ne, to připadá jak strašně nereálný. Zajedno, ty zóny nejsou. To jsou zase... Fialová kyselina. A jako fialová kyselina. No jako může co to být. A že mi takhle skáče? No právě jak do výšky, to je myslím nějaký opařený člověk, který byl... Dáme ještě to, já to teďka zkusím jedno. Ne, super, no až na to nepůjde, tak na to kašleme. Asi jo, no. Je tohle jako, není to těžký, ale my tady chceme předvádět. Normálně bychom to nedali. Že jo. Jump! Bas. No, to mě začíná pěkně lít na nervy, to dámy a pánové neslyšíte, ale mě to začíná pěkně lít na nervy. Až to budete hrát, tak to slyšíte! Fucking! Viděl si ten, viděl si ten cheat, vole. Takže já zkusím ještě jednou začítovat a bude to. No to je má cheat. Přišel jsem na cheat hry. Pacha na tohle. Ne, ne. A pacha na sezóně. My se s vámi chtějí pomazlit jenom. No takže. Takže je serna. Takže toto byla sobotní debilní. Takže toto byla sobotní debilní onlineovka. A těšíme se na další debilní onlineovku. A nebo u dalšího videa. Který by měl být na Vánoce, takže Vánoce speciál. A pokud příští sobotu nevyjde specie, teda... Onlineovka. No, tak se nedivte, protože to bude po Vánocích, budou svátky. Dobré, volno, dobré. Nebude doma, všechno. Budeme, kudu, budeme. Kalit. No, takže nebude přece kalbál, keci. No, ale prostě když budu... Kdyby nevyšla, tak se nezlobte, my máme taky tvůj život, jo. Takže, pokud to už neuvidíme, tak hezké Vánoce, šťastný vstup. Hezké svátky. Hezké svátky a šťastný vstup do nového roku. Takže... U dalšího videa, čau.